Takže máme tady Denise, to nedaboval, jo, teda Jakary, ne? Nebo dáme toho včeláka, ne? Tu ovečku naštvanou. Řekni mi prosím tě, Jakary. Je to ten Piglin, to asi všichni tady křičeli, takže všichni vědí. A on vypadá hrozně drsně, já jsem si říkal, když jsem ho viděl, že to se ke mně vůbec nehodí, ale on doopravdy zas tak drsnej není, jenom tak vypadá, jenom se tak tváří. Takže ve filmu je takovej trošku jako ňouma, trošku hlupák, trošku hodnej, i když tak nevypadá. Takže nakonec mi to docela sedlo a byl jsem spokojený vlastně s tou postavou. Zvládnul jsem to, myslím, dobře ten dubbing, já jsem ten film viděl a musím říct, že docela se mi to líbilo. Já myslím, že jsem neudělal nic špatně. Já si myslím, že právě na to, že to byl tvůj debut jakoby v rámci dubbingu, tak já musím říct, že ten dubbing, a teď úplně objektivně, tvůj je naprosto fenomenální a ta postava je skvělá. Díky. Je vás tady víc, kdo už teda, co jsem se ptal předtím, ten Minecraft film už viděli, byli jste spokojení s dubbingem pana mistra Sira Jakaryho?